Dobrý večer, Česko! Co to je tady za kluci? Budem tak! Хороший tak! Dobrý večer, ještě jednou. My přijeli z toho Německa, protože mi dosvěděli jedna důležitá věc. Tady se dnes bude slavit, jo? A to nevadí. My vždycky, když tady konát přijdem, tak děláme nějaký dobrý sutek. Dáme přednáška o chlastu, o sexu, řekni kuda. Ale dneska to bude úplně jinak všechno. My si dáme něco z historie. A my vybrali rok 1952. Historie. Co to je za rok? Co si řekneme? Co si řekneme, kdo se v tom roce narodil? Pozor, to důležitý osobnosti, jo? Zum Beispiel. Například se říká. No, on tady Konrad umí trošku líp česky, jeho babička je z Fansdorf. No. Byla sachajná stavba přehrady v Lipně. Na olympijských hrách Helsinki dostal Satopek 3x gold. Zlato. No. U nás Deutschland byla přijata hymna. Ja? Ja? Taky se narodila spousta známých osobností. Například hokejisti Paul Hall, Králík, Šokej Fáňa, tenista Jimmy Nors, Vladimír Putin a Meky Špilka. Ale hlavně, kdo se narodila v tom roce? Honza Tome! Ale musíme si ještě k tomu říct, to je důležitý, že než došlo k této radostné události, musíme si připomenout temnou stránku světových dějin. V roce 1945 došlo k atomovému výbuchu v Hirošima a Nagasaki a sášení z těchto bomb mělo zásadní vliv na mutaci spermí starého penatomiše. Z tohoto důvodu se narodilo takovéto individuum, který vidíte na obrázek. Jinak si to nemůžeme vysvětlit tady z toho. Ale když dostaneš do rychláku! To je mutant takhle. Proč my vlastně tady mluvíme o událostech encyklopedie? To protože my si myslíme, že náš Honza Tomeš bude určitě zapsaný v knize Guinnessových rekordů, a to z jednoho dobrého prostého důvodu. Protože Honza Tomeš je totiž držitel světového rekordu. Ja? A to v upadnutí do mikrospánku po 9 minutách a 3 tasných frnetech, kdy mikrospánek trval hodinu 54 minut a 29 vteřin. To je předně do lidu. Prosím, potlesk pro rekordmana. Vidíte, že to nejsem já, to je nějaký cizí chlap. Maximální vitamin. Fotomontáž, tu tvoji káru se vysledu. Fotomontáž, to se mu nikdy nemoží si na volno, jen tak. Červený nos A má. proto my tady připravili pro případ, že by tady Honza Tomeš z tohoto mikrospánku dlouhého přepadl do makrospánku, který by trval díl. Připravili jsme pro něj taková věc, a to jedná se o praktickou pomůcku, kterou tady vyrobila firma Romek Pečintal. Je to přepravní vozík. Prosím vás, je to horká novinka. Pro našeho Se rekordmana. trochu lepí, jo, tak Pro našeho rekordmana, který právě upadl do makrospánku. Tento vozík s jednoduchým zámečnickým zařízením, například tímto drátem, připojit k sedlovce kola, což bude výhodné pro manželku, protože tahat se s chlapem v mikrospánku, to je nadlický úkol. Ale máme ještě jeden dárek. Pro fixaci hlavy člověka upadnutého do mikrospánku slouží tento šikovný nákrčník, který zabrání upadnutí do makrospánku. A my máme ještě dárek. nemusí se točit. Prosím vás. Dejte to Schwarzenbergovi, že jo? Protože oni tam vypráví pohádky, že jo?
přivaž se ten šubu. Teď vážná věc. My tady bychom se chtěli omluvit, tady manželka Honza Tomeš. Miruna. Protože nás špatná znalost obou jazyků, čeština i němčina, takhle. Bylo nám řečeno, Honza Tomeš tady vykládal, že Miruna furt běhá okolo baráku, čupa pes a štěká na něj. My mysleli, že to je pejsek. Teď jsme se dozvěděli, že pejsek to není. My jsme měli dárek pro pejsek. My se hluboce omlouváme, je to opravdu naše neznalost, ale určitě by se dalo využít dobrá polívka pro Honza Tomeš. Kaučuk kralupy. A když si padneš, budeš pískat. A jako omluvu, tady v tašce mám, Konrad. Pro paní Mirunu páječný koněk, originál Konrad a Konrad. Ukaž to. No, ať si proto přejde, paní Miluna. Nefoť a pojď chlastat. A tady máš drát, ať to Tomeše odvezeš. To je tvůj, Nyní proběhne zkušení jízda. Je schopnej si někdo popojet? To není A co mám Dirkule. dělat s tímhle? Nic, přivaž si to ke kolu, ne? To bude jízda, nebo co? Nech drátem, pošli si flašku, co máš lepší. Rád zahoď. Dobrý. Vemte jí ten drát, nebo se z toho nevymotáme, tyjo. Tady na polívka, slepičí vývar. Já to nebudu vařit, to budu dát takhle. To jsem ti to kecá, když jsi se naučila jíst a on potřebuje. Já jdu tuhle po náměstí, on si drenti, jak on rád říká, nepřijď to do Dominika. A že to pěkně to žije. Přátelé, ještě jedna důležitá věc. Poslouchejte ještě mě, jo? My tady ze skupina Hubla Šlacha domluvili vystoupení, pro tady Honza Tomeš, teď ještě přivaž ho. A my mu tady zaspíváme písničku, kterou složila skupina Argema. Ale pozor, text napsal Pavel Tašilek. A já si rozštěruju boty, abych si rozkopal buben. Tak kapelo, pojďte na to, ne? Zaspíváme tomu Honcovi. Hej, ať má akustiku pořádně, ho dál. No, na mě odlažte, ne?